Krásný a příjemný dobrý podvečer všem posluchačům vysílání České konference na rádiu VPV, neboli vysíláme pro vás. Dnes máme opravdu velice zvláštní den, protože jak jste viděli, předešlí hosté, ať už to byl Marian Kechlibar s panem Svobodou ve svém pořadu na Západní frontě klid, anebo ať už to byl pan Kalvach s panem Pavlíčkem, taky se zabývali vlastně politikou, tím, co se děje ve světě. A tentokrát v závěru našeho vysílání budeme ještě chvíli pokračovat, protože ona opravdu, ta situace velmi zhoustla. Není to vůbec povzbudivé, ale je dobré o těch věcech vědět a samozřejmě zaujímat postoje takové, které nám pomohou, jak zde řekl před chvilkou Marian Kechlibar, pomohou se dobře, hlavně bděle a moudře rozhodnout, jak budeme volit v příštích volbách, které nás čekají. Sice mnozí říkají, že volby to nezachrání, že to nemá cenu, že to můžeme vzdát a že nemá ani vůbec cenu tam chodit. Ale tak či onak je to jedna z výsad demokracie, kterou jsme si zvolili. A pokud v ní věříme, tak bychom se k ní takhle měli nějakým způsobem zachovat a zkusit to. Protože to, co se děje, je opravdu veliké, nepříjemné a kdo ví, jak to dopadne. A Jaroslav Kuchař, kterého teď zdravím, dobrý večer, Jaroslave. Dobrý večer. A pana Jaroslava Baštu. Dobrý večer. Vlastně dva Jaroslavové, teď mi to cvaklo, pánové. Dva Jaroslavové. A nám samozřejmě o tom řeknou víc, protože jsou na to dobře připraveni. A já jsem sám zvědavý, jak se nebo kam se ve vašem povídání jinou cestou, Jaroslave, ve vašem pořadu jinou cestou, jestli tu jinou cestu uvidíme. Tak je to vaše, pánové. Tak ještě jednou dobrý večer. Pojďme se tady v poslední následující hodině vydat jinou cestou. Pojďme se dívat na věci ze širších, hlubších a také delších perspektiv. Dnes s Jaroslavem Baštou, archeologem, chartistou, pracovníkem tajné služby, poslancem, ministrem, diplomatem. Budeme se povídat o tom, že naše civilizace je na rozcestí a jeden směr vede podle pana Bašty ke globální formě feudalismu. Já osobně teda pro tento pojem používám korporátní totalita, ale to si třeba vysvětlíme. A druhý naopak k návratu k demokratickým principům. Já bych začal jednou otázkou a využil bych to, že pan Bašta vlastně podepsal chartu a když dneska sledujeme výstupy nebo názory různých lidí, tak tam vidím jakousi polarizaci těch názorů. Takže na jedné straně třeba Lenka Procházková jako extrém, jeden extrémní názor nebo jeden pól a na druhé straně třeba Jiřina Šiklová. A já mám na pana Baštu otázku, jestli v tom vidí nějaký jako dějinej rytmus, nebo jako něco logického, nebo jak to, že někteří lidé, kteří měli před 30 lety velmi podobné názory, se takhle vlastně jako názorově odlišili. No, já bych příliš nesouhlasil s tím, že jsme měli velmi podobné názory nebo velmi podobný pohled na svět celkově. My jsme měli velmi podobný pohled na ten režim, který byl, a dohodli jsme se vlastně na nějakém minimálním programu, který byl připomínat tomu režimu, že má nějaké závazky, které podepsal a že by je měl dodržovat. Což byl základní apel Charty 77. Ale jinak prostě, když se podíváte na to složení jednak těch prvních asi 250 chartistů, kteří podepsali to základní prohlášení, a pak na těch dalších asi 1600, kteří se připojili od roku 77 do roku 89, tak zjistíte, že jako ti lidé byli nejrůznějších politických názorů, byli také z nejrůznějších sociálních vrstev, od dělníků až po univerzitní profesory, od bývalých ministrů po politické vězně z 50. let a podobně. Takže tam, já bych řekl, že prostě pak po těch
Dneska už 27, více než 27 letech, které uplynuly od listopadu 89, tak prostě každý už šel samostatnou cestou. Ty názory, které měl i tenkrát, tak teď vyslovuje nahlas, protože ten charta byla svým způsobem, a to byl jeden z těch principů, sama o sobě byla nepolitická. Jo. Jestli tomu rozumím dobře, tak vlastně říkáte, že to je pro vás přirozený vývoj. Přirozený vývoj. Podle mě je to naprosto přirozený vývoj. Já bych tady jenom připomenul jednu věc, protože tam o tom mluvil, tuším, pan Daniel Kroupa nebo někdo při setkání chartistů po těch 40 letech. Víte, kdyby se tak, my jsme se tam sešli a i po těch 40 letech přes ty rozdíly, které jsou v politických názorech, jsme se docela normálně přátelsky bavili. On říká, no kdyby se takhle sešli Poláci nebo Maďaři, tak se poperou. Mm-hmm. Takže jako u nás je přeci jenom dobré to, že tady existuje taková, já nevím, ono to asi patří k naší povaze, že nikdy neženeme věci do extrému. Dobře, děkuju. V jednom textu jste napsal, současnou situaci lze přirovnat k období před první světovou válkou. Tehdy všichni tušili, že svět, který znali, končí, jen se nedokázali představit, co ho vystřídá. Realita pak překonala i ty nejdivočejší scénáře. Ono to vlastně navazuje na ty chartisty, v tom smyslu, že vlastně jsou chartisté, který s tímhle výrokem souhlasí s touhle větou, a tam patří třeba ten Honza Schneider, Lenka Procházková a x dalších, a někteří, kteří naopak vlastně jako vnímají to, že je to jako malinký problém, který se vlastně jenom dá snadno vyřešit výměnou lidí nebo něčím podobným. Jo, ale o tom teď už nechci mluvit, jenom takhle vlastně tam já vnímám tu polarizaci. Ano. Ale pojďme se být tady jako o tom dějinném zlomu. Když teda vidíte, že dochází k dějinému zlomu, tak co ho vlastně způsobilo nebo způsobuje? A tam jako hrajou roli některé procesy nebo záležitosti, které probíhají dlouhodobě, jsou viditelné. Pak jsou záležitosti nebo procesy, které jako příliš nevnímají tenkrát ti současníci, přišli na to až pak historici, kteří to zkoumali. Víte, tam bylo naprosto jasné, že prostě před tou první světovou válkou byl svět rozdělen mezi několik velmocí. A do toho přišlo Německo, které se sjednotilo pozdě a tím pádem nemělo kolonie, které měly jako Britové, které měly Francouzi, které měly Belgičani, Holanděni a další. Rusové neměli kolonie, protože měli Sibiř, že jo? Ale ten princip byl velmi podobný. A teď jeden z nejvyspělejších národů Evropy zjistil, že na to dějinné kolbiště, když se dělil svět, přišel pozdě. A měl tendenci urvat si něco. A prostě jako po dobrém to nešlo, takže se předpokládalo, že se tam o to svede nějaký boj. Takže to byl takový ten první. Ten první princip toho rozkladu toho světa. Druhý potom byl, že tam existovaly některá politická hnutí, které měly, a to
která měla téměř náboženský charakter, protože tenkrát jako marxismus s tím, jak to šlo dál, trošku připomínal jenom jednu z dalších náboženství. S tím přesvědčením těch lidí, ochotou obětovat se ve jménu té myšlenky a podobně. No a pak tam byla třetí naprosto konkrétní věc, na kterou, jak říkám, pak vlastně po letech přišli historici. Když nastala krize, tak problém byl v tom, že oni jednali lidé, kteří se dlouze znali, a absolutně se nesnášeli. Ať se to týkalo Britů, Němců, Francouzů, Rakušanů. Myslíte mezinárodně, mezi sebou? Mezinárodně diplomati jako ministři, členové vlády, ještě jako konec konců. Tadyhle, jako já si člověk, když studuje historii, tak vždycky musí poopravit některá mínění, která měl předtím. Takže ze všech těch lidí, kteří v tom byli zaangažováni, tak největší realista, člověk se schopností hledět dopředu, byl Ferdinand d'Este, kterého zastřelili v Sarajevu. Protože on asi dva roky před začátkem první světové války říkal, jako jestli dojde k válce, skončí naše dynastie, naše císařství, německé císařství a ruské císařství. No, možná válka vypukla, protože zabili zrovna jeho. Protože toto tušil, tak by se do toho nikdy nepustil. Takže to je pak, tam prostě, já bych to nemluvil příliš odborně, abych to přiblížil. Víte, vždycky je důležité, jestli existují některé obecné problémy, které přibližují konfrontaci. Tadyhle se bavíme o tom, o té válce, kterou, a to je navíc ještě ten jeden z největších paradoxů, v podstatě nikdo nechtěl. Ona vypukla jaksi omylem, a když už vypukla, tak všichni předpokládali, že do Vánoc budou doma, že do Vánoc to skončí. A ona se pak tahla další 4 roky a zcela teda změnila svět. Děkujem, to některé informace teda jsou pro mě nové. A ještě bych k tomu dodal, a ona druhá světová válka byla vlastně pokračováním té první. Logicky. A za těch 31 let, od roku 1914 do roku 1945, zahynulo víc jak 100 milionů Evropanů. Nejenom v samotných obou válkách na bojištích, ale v těch revolucích, které potom následovaly, povstáních, hladomorech a dalších záležitostech. Takže jako tohle je jedna z věcí, kterou bychom si v zájmu své budoucnosti měli neustále připomínat. To je krásné memento, ale ty analogie teda k dnešku, jak tam vidíte ty paralely, které vlastně jsou to poučení? No to poučení tady je samozřejmě malinko jiné, protože ta situace je taková, víte, problém západní civilizace, evropské civilizace, a do toho počítám i Severní Ameriku, tak je v tom, že my jdeme vždycky jako od zdi ke zdi, duchovně.
Tohle o tom má velice, velice hezké pojednání profesor Stanislav Komárek, který je původně biolog, ale je taky filozof, a on si všímá toho, že vždycky, když se u nás v Evropě rozhodneme, že se do něčeho pustíme, tak to děláme s takovou vehemencí, až je z toho pravý opak. Takže a uvádí jako příklad, říká, no víte, začali jezuiti a ti vychovali osvícence. Osvícenci, kteří byli jako racionální, tak vychovali romantiky a ty je vystřídali. Po těch romanticích přišli realisté. Po těch realistech přišli jako lidé, kteří věřili na duchy a já nevím na co, že jo. A teďko jsme se prostě rozhodli po druhé světové válce, že už nikdy válku, že musí být mír, to, což se dosáhlo tím, že se jako připravili na další válku, byly jaderné zbraně, které jako všechny odstrašily. A přišel rok 89-91, rozpad bipolárního světa a obrovská demilitarizace světa. Prostě když se podíváte na to, jenom jako bývalé Československo mělo v činné službě armádu 15 milionů, bylo 200 tisíc v armádě. Teď máme z 10 milionů armádu, ve které je 26 tisíc, přičemž v činné službě asi 6, že jo. Takové Turecko, které patří k druhé největší armádě nebo třetí největší armádě na světě, má ve službě asi 300 tisíc. Že jo. Dneska se na něj dotahuje Ukrajina, která také chce mít 300 tisícovou armádu. Samozřejmě vedou Spojené státy, za nimi je teda Ruská federace, ale jinak prostě Evropa je odzbrojená a zdá se, že válka se začíná vést úplně jinými prostředky, které jsou založené na tom, že prostě nehrozí to násilí. A pak je tu ještě jeden moment, ale ten asi zatím není tak akutní, že od té války uplynula už tak dlouhá doba, že politici jako na rozdíl od těch, kteří přišli po té válce, se když tak nějakého střetnutí, nějakých bojů nebojejí, protože nevědí, o co jde. Dobře, děkuju. Vy jste v tom článku, z kterého jsem citoval, tak jako jednu z příčin toho dějinného zlomu, který vidíte, jste nazval ideologii neoliberalismu a jako jeho určitý důsledek globalizaci. Takže kde tam ty největší rizika vidíte? Tam je to, jako se ukazuje, docela jednoznačné, i když to nebyl vývoj, který by šel jako kontinuálně, tam byla taková velká brzda, což byl právě ten rozpad bipolárního světa, který ty procesy odložil, jak odhadujou někteří ekonomové, od nějakých 15, možná skoro o 20 let. Ale v zásadě šlo o to, že jednak v důsledku té existence toho bipolárního světa, v důsledku existence těch totalitních socialistických režimů, tedy vlastně model Sovětský svaz a jeho spojenci, tak to mělo na a události, které se staly, velká krize ve 30. letech a pak
vlastně, která vyústila v další válku, tak to vedlo k tomu, že v té západní šťastnější části světa se bohatství začalo rozdělovat relativně rovnoměrně mezi všechny, kteří se na tom podíleli. Když se podíváte třeba na 60. léta ve Spojených státech, to má Ilona Švihlíková v jedné ze svých knih, tak říká, podívejte se, když to přepočteme, ty mzdy na dnešní úroveň dolaru, tak na konci 60. let největším zaměstnavatelem ve Spojených státech byl General Motors a hodinová mzda byla asi 59 dolarů. Dneska je největším zaměstnavatelem Walmart a hodinová mzda je 9 dolarů. A lidi, kteří pracují, tak mají problém s tím platem vyjít, že? A mluví se teda o pracující chudobě a o tomhle. Tohle to bylo, v té době také vzniknul sociální stát. Tohle se zlomilo v 70. na začátku 80. let právě s tím nástupem toho neoliberalismu, protože v té době přišli ekonomové s tím, že sociální stát v podstatě brzdí další rozvoj ekonomiky, že bychom se měli vrátit zpátky k těm kořenům. To znamená, že by zase měli ti bohatí existovat a měl by být ten systém té společnosti trochu jiný, protože ta klasická evropská společnost a vlastně i společnost ve Spojených státech v Kanadě vypadala v té době tak, že tam byla, když to vezmeme ze zhora, tak tam byla vrstva bohatých, která ale nebyla příliš velká a vlivná. Pod nimi byla velice strukturovaná a v příjmově a sociálně a dále střední vrstva a až dole byli lidé, kteří žili někde na hranici chudoby, ale ne pod tou hranicí. A tehdejší černá můra všech bylo, že pro Boha, aby ta společnost nebyla dvoutřetinová, aby ta třetina nebyla kolem té hranice té bídy. Prostě všichni uvažovali o tom, že to má být tak do těch 10-15%. No a dneska jako se začíná i ta západní společnost pomalu blížit tomu modelu toho rozvojového světa. Nejlépe je to dedokumentovat na tom, co nás může čekat na Ukrajině. Prostě dneska Ukrajina vypadá tak, že tam 20 lidí má užitek z 20% hrubého domácího produktu. Jako privátní užitek. Privátní užitek, to je prostě jejich. Střední třída nebo střední vrstva činí 5% a většinou se zaměstnává tím, že obsluhuje, dělá servis těm 20. Bohatým, těm 20 lidem. A potom je tam přes 60% lidí, kteří žijí nad hranicí bídy, ale jsou na tom tak, že je prostě od hladovění nebo problémů dělí jedna chybějící výplata. Mm-hmm. Což mimochodem je problém, který je obecný. Já jsem se na to díval i ve Spojených státech. Prostě ta hranice toho, co už nejde
nahradit bez nějaké půjčky, nebo je 400 dolarů, u nás je to asi 8 tisíc korun. Že jo. A, no a 25% Ukrajinců žije pod hranicí bídy, což je 2 dolary méně než 2 dolary na den. Když se podíváte na dnešní úroveň jejich důchodů, tak tomu odpovídá. A tenhle sešup, menším i větším, je i na tom západě. Prostě proto také vyhrál Donald Trump, který agitoval v tom, jak tomu říkají, zrezavělém pásu, kde prostě jsou lidé, kteří mají přesně tyhle problémy. Bývalá střední třída, která dneska teda začíná jako se posouvat někam do té kategorie pracující chudoby. Že jo? A to je trend, který je velmi nepříznivý. Navíc ještě v tom planetárním měřítku je to tak, že nějakých 8 rodin vlastní tolik jako 3,5 milionu miliardy, lidí. Miliardy. Takže to je tohle nemůže, tohle je prostě opravdu recept na to, a pokud by ten systém měl nadále trvat, no tak prostě se z té demokracie překlopí do něčeho, co bylo předtím známo jenom ve feudalismu. Ekonomové, kteří o tom říkají, tak prostě říkají, teď je prostě nejdůležitější nikoliv ta výroba, ale dobývání renty, že jo. A když už jsme u toho neoliberalismu, no tak jako vzpomeňte si, že i u nás nám před těma 25 a více lety, když se mluvilo o ekonomické reformě, tak nám vykládali, že teda si musíme utáhnout opasky a že jako tím vzniknou ti bohatí a ti bohatí to pak potáhnou, dají všem zaměstnání a podobně. No tak jako vždycky je dobré se vrátit aspoň v duchu nebo prostě v tomhle zpátky, podívat se na to, co se říkalo tenkrát, co nám slibovali a co je dnes. Pár roků přes 18 a život párkrát mi udělal bát. Víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád. Stopy mých vod vedou jen před můj dům a žádné létání k oblakům. Víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád. Dobře se dívej, tak tohle jsem já, chlap, jakých spousty jsou na ulicích. Dobře se dívej a rozmýšlej, jestli ti stojí za to sbírat vrásek víc, a je to prý šance jedinečná. Když se náhodou potkají dva, víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád. No, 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 víš, brouku, není zdrávo tak moc mít rád. Dobře se dívej, tak tohle jsem já, chlap, jakých spousty jsou na ulicích. Dobře se dívej a rozmýšlej, jestli ti stojí za to sbírat vrásek víc, snad je to prý šance jedinečná. Když se náhodou potkají dva, víš, brouku,
není zprávu tak moc mít rád. Víš, brouku, není zprávu tak moc mít rád. Vítejte opět, vážení posluchači, s Jaroslavem Baštou se vydáváme jinou cestou. Minulé půl hodině jsme se bavili o několika věcech, asi tu nejdůležitější byla globalizace a neoliberalismus jako ideologie, která globalizace podporuje, a na některých příkladech jsme si ukázali, jaké to má důsledky. Pane Bašto, jste v tom článku, na který znovu odkazuji, také říkal, že další příčinou toho slomového momentu, ve kterém se naše civilizace nachází, je demografický vývoj a zase v nějaké souvislosti s migrací. Můžete k tomu nám dát pár komentářů? No, tam je to bohužel jako velmi, ten vývoj je velmi nešťastný, protože v těch vyspělých zemích klesá natalita. Prostě jako bohatá Evropa, ale v tomto případě do toho patří i Ruská federace a díky těm opatřením i Čína, tak prostě nemá chuť se rozmnožovat. Naopak, jako dokonce ani ne, kdyby nebylo té migrace, která probíhala vždycky individuálně, tak by možná počet obyvatel klesal. Jestli je to dobře nebo špatně, to není jasné. Problém ovšem je v tom, že, a to je díky, nebo to zavinili, to zavinila právě západní civilizace, tak začal nekontrolovaně růst počet obyvatel, zejména v Africe, ale i v Asii. A tragicky se to protlo teď v té migrační vlně. Protože tam samozřejmě kromě objektivních věcí, za které můžeme považovat změnu podnebí, vysychání v některých regionů, války a další, tak najednou prostě ta migrace nabrala organizovaný charakter a my už víme dnes, a ty poslední dny to ukázal zejména Londýn a Británie před volbami, že se ta předchozí integrace těch lidí, kteří přicházeli z těchto oblastí, příliš nepovedla. Takže najednou tady stojíme před několika problémy, které jdou proti sobě. A já bych se vrátil ještě zpátky k té ekonomice, protože teď se nejvíce ze všeho hovoří o průmyslu 4.0, že jo, jako optimisté říkají, že vlastně výroba nebude potřebovat tolik lidí, bude ubývat pracovních příležitostí. Mluví se o tom... A to asi říkají pesimisté. Mluví se o tom, že jako ty lidi bude třeba zaměstnat nějak jinak a že bude také třeba mimo jiné rozdělovat trochu jinak
ty zisky, které budou z té výroby. A předpokládá se, že mimo jiné dojde také k tomu, čemu říkají lokalizace, což je teda opak globalizace. Prostě když někde postaví továrnu, ve které budou roboti, tak je nejlépe si ji postavit tam, kde se zároveň to zboží, které se v té továrně vyrobí, bude prodávat. Nikoliv na druhém konci světa. Takže v tomto okamžiku ty nadnárodní firmy, které prostě těžily z toho, že přenášely výrobu z těch zemí, kde byla drahá pracovní síla, do zemí, ve kterých je naopak ta pracovní síla levná, tak ztratí svůj smysl. Takže tadyhle je, to je ten další krizový moment, protože jako vždycky, když došlo k nějaké významné změně technologie, tak potom následoval buď docela slušný rozvoj ekonomiky a vzdělanosti a všeho dalšího, anebo také boje nebo války. Takže to je ten to další, co tady bude vadit, a jediná globalizace, která asi zůstane, tak bude prodej, teda těžba, transport, prodej surovin, které to bude jediné, co budou potřebovat i ti roboti. Že jo. No, ale ty roboti sami budou to, jako když si vezmete software, jak dneska je koncentrovaná třeba výroba, nebo ovládají celý svět vlastně, ani 3-4 firmy dneska, jako Google a Microsoft, já nevím jaký, tak v těch robotech to vnímám stejně, protože to je pokročilá technologie, ano. Vývoj bude koncentrovaný na jednom místě na planetě a výroba těch robotů pak samozřejmě už může být nějak decentralizovaná, ale ten zisk jako zůstane zase na jednom místě. To je právě otázka, protože ten průmysl 4.0 by měl znamenat tu lokalizaci. To znamená, že jako nebude důvod dokonce k tomu, aby teda ta výroba těch robotů byla někde na jednom místě a pak se rozvážely. Naopak může se prostě, bude to rozptýleno. To je věc, o které jako asi rozhodne teprve ta budoucnost, a ti, kteří dneska těží z toho, že mají kontrolu, tak se jí nebudou chtít vzdát, že jo, ani v tomhle případě. Ale já jenom chci říct, že prostě tyhle úvahy o budoucnosti ekonomiky také jsou doprovázeny úvahami o tom, jakým způsobem se bude rozdělovat ten zisk. A tady se mluví o tom nepodmíněném základním příjmu. Dokonce včera, převčírem, Evropská unie schválila, že teda ano, a vybrala asi 3 oblasti, ve kterých se to bude zkoušet. Ten nepodmíněn základní příjem má na naše koruny činit asi 14 tisíc, což a předpokládá se, že to by teda bez ohledu na všechno dostávali všichni občané. Včetně dětí a miminek a důchodců tedy. Ano, ja. Ano. A to ale jako je zatím jenom představa, to zatím nefunguje. Uvidíme, jak se to rozeběhne. A v tom okamžiku ale začne být daleko větší problém s migrací. Protože bude stále více zájemců o tento blahobyt. Tak jako už jsou tu teď, že jo, kdy teda víme, že lákají sociální dávky. Nikoliv to, že sem přijdou pracovat. Mm-hmm. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně ta past, do které se blížíme, je
past jakože přirostoucí produktivitě práce, která je daná jako všema možná věcmi, včetně teda průmyslu 4.0. Většina lidí čím dál tím víc chudne, nebo relativně chudne. Ano. A přitom ještě jako ta Evropa je na tom tak dobře, že vlastně to je zároveň nějaký magnet pro zbytek světa, nebo pro podstatnou část světa. Pro ty nejchudší země světa. Pro ty nejchudší země světa, kde ovšem je miliardy lidí, že? Ano, tak. Což je zejména ta Afrika dneska a část Asie, že? A teď prostě problém s tímhle je v tom, že vedení Evropské unie, média a politici nemluví o těch věcech pravdu, že jo. To jsou takové věci, jako jak nás přesvědčovali, že sem přijdou kvalifikovaní pracovníci. Když se ale pak podíváte na to etnické složení těch migrantů, kteří jdou, tak velká část z nich je ze zemí, kde je vysoká úroveň negramotnosti. Klasický příklad je Afghánistán. Eritrejci. Eritrea, že jo, další. Takže jako tohle prostě je bezpečnostní riziko, které tady hrozí a bude se to zhoršovat hlavně kvůli tomu, že se o tom nemluví. To jsme u té politické korektnosti zase teda v jistém slova smyslu. Ano, ona to není jenom politická korektnost, ale ta na tom má samozřejmě veliký podíl. Hodně lidí si dneska myslí, že vlastně tohle všechno není náhoda. Vy jste dokonce použil teda výraz řízená migrace a já vlastně ta otázka je jako jednoduchá. Jako, když si to je řízeno, tak to musí být někým řízeno, musí tam být nějaký záměr, nějaká představa o cílovém stavu a taky, jestli to nějak nesouvisí s tou globalizací a s tou ideologií toho neoliberalismu, jestli to vlastně nejsou nějaký spojený nádoby, jestli to jedno s druhým nesouvisí. Tady samozřejmě, když se budeme bavit docela seriózně, vynecháme některé ty spiklenecké teorie, tak jako asi nejjednodušší vysvětlení té řízené migrace je v tom, že už dlouho, nejméně 10 let, statistiky ukazují, že obchod s lidmi a tenhle typ migrace je jako jistá forma obchodu s lidmi, vydělává víc než celý drogový průmysl, než heroin, kokain a další. A takže ten, kdo to může organizovat, kdo za tím stojí, může být docela normální organizovaný zločin. A to, jak třeba ten africký, že jo, tak také evropský. A tohle je... No a má takovou sílu, že si může koupit politiky Itálie třeba? Protože tam vlastně ty reakce italské na tu migraci jsou takové, že se mě vlastně nechce... Mně to připadá, že, jako, že jim chybí půd sebe záchovy. Ano, anebo prostě těch peněz je dost na to, aby prostě jako si řekli, že nebudou... Jak uvažovat o tom, co bude za 30 let? Ty politici. Že jako tohle je asi ten největší problém a tohle je také jeden z důvodů, proč jako vyhrávají nebo jdou dopředu politici, které oni nazývají buď pravicovými nebo populistickými. Já si myslím, že ani jedno, ani druhý, jak v případě Donalda Trumpa, tak Le Penovi a v dalších není úplně na místě. Je prostě to, že to jsou jediní, kteří se obrací na ty lidi, kteří
trpí právě tím schudnutím, těmi důsledky té jako velmi živelné globalizace a že jim navíc ještě zhoršují situaci tou migrací, kterou by měli zastavit, ale na druhou stranu zase chápejte, že jako ta migrace a občas nějaký atentát znamená, že se omezí naše svoboda a mě prostě zarazilo, když se stal ten útok v tom Londýně, tak britská premiérka začala hovořit o tom, že třeba omezit internet. A přece protože se po něm veřejně šíří radikální myšlenky. A nebezpečné nejsou ty myšlenky, nebezpeční jsou ti lidé, kteří ty myšlenky vyznávají a jsou ochotni kvůli něm zabíjet a umřít. A ty tam nepřišli po internetu. No ta ideologie rozhodně jako není něco, co jako se neobejde bez internetu. Jako to se asi naprosto shodneme. Máte pro to nějaké vysvětlení? Jako tady prostě ta tendence to celé ustát, vydržet ještě nějakou dobu u moci, tak ta se musí prostě opírat o to, že tady nevznikne žádná síla, která by byla schopná provést společenské změny, odstranit ty politiky, kteří se nechovají adekvátně, kteří nevidí to nebezpečí, které hrozí. No a nejlépe se to udělá tím, že se jim zavřou ústa, že jo. Ono to má několik takových rovin. Já prostě nikdy nezapomenu na to, když jsem v roce 2000 přišel do Moskvy, do Ruské federace, a jako jsem si pustil ruskou televizi a tam prostě ještě doznívaly ta 90. léta, byly tam pořady investigativní, byly tam debaty v televizi a pak bylo jako zapotřebí zavést pořádek, sklidnit to. A jak jsem sledoval, co se bude dít, nepřišla žádná cenzura. Ale vyměnili ty staré redaktory za mladé, neskušené. To byl takový první moment. Druhý moment byl, že se poněkud omezili politické pořady, diskuze a podobně a nahradili se pořady zábavnými. Takže v té době najednou byly ty ruské celostátní televize plné béčkových amerických filmů. No. A tím jako se z té televize náhle, která předtím byla oporou těch, kteří byli ochotni protestovat proti tomu, že se zase tam něco děje, tak se najednou prostě stal docela slušný nástroj prosazování státní politiky. A tohle vidíme tady taky. Nic nového pod sluncem. Zvlášť mi dříve prostě narození. Jsou to naprosto stejné přístupy, postupy. Takže jako ano, já jsem se vrátil tenkrát z té Moskvy, přišel jsem do televize, kouk jsem se do toho newsroomu, jak tam takhle seděli a tam nebyl nikdo, komu bylo mi nějak 30. Více jak 30. No. Tak, všem tak. Bylo méně jak 30, pardon. Ano. A to byl, mezi tím zestárli, ale prostě jako scházela tam to, co bývá pro tu společnost typické, že se tam prolínají lidi různých
různého věku, různých zkušeností, různých názorů. Rozumím. Čas se nám krátí už. Já bych chtěl od vás slyšet jednu zásadní věc, aby jsme neskončili tak pesimisticky. Jste bývalý politik, zkušený, máte zkušenosti z bezpečnostní služby, z diplomacie. Co by vlastně Evropa, kdyby byla řízena politiky, který mají motivaci chránit Evropu, co by vlastně musela udělat v tuhle chvíli? No tak jako ten krok číslo jedna, který tady je, tak musí být bezpečnost občanů postavena na první místo. Mm-hmm. A kvůli tomu platíme daně, kvůli tomu máme stát. Takže to je jako takový ten první moment. Druhý moment, který pak je, tak prostě v souvislosti s těmi technologiemi, které přišly dnes, začít uvažovat o tom, zda by si ten politický systém, který máme, a který jsme podědili po té parlamentní demokracii, který je vlastně systémem tištěného slova, tak aby reflektoval to, že dneska existují především elektronická média. To znamená, že jako by se tady měla začít prosazovat prvky přímé demokracie. Mm-hmm. Protože technologicky jako na to už dnes máme. A to, ta další věc, která je, tak by asi se měli objevit nejenom politici, ale také lidé, kteří jsou v Evropě, kteří by dokázali přemýšlet v horizontu delším než jedno volební období. Mm-hmm. No, to je jeden z těch důvodů, proč je třeba tak úspěšná Čína, protože i to volební období je minimálně těch 10 let, pak se všichni vyměnějí, že jo? A plánují v rozsahu generací. Nikoliv od voleb do voleb. A co se týče teda toho modelu Ukrajina, který jste tady vlastně postavil jako memento, těch 20 lidí, pak nějakých 25, jestli si dobře pamatuju to číslo, střední třída. Ani 5%. 5% střední třída, pak 20, pak 60% teda nad hranicí chudoby a zbytek pod hranicí chudoby. Tak tohle ten trend, jestli... Protože z mýho pohledu tohle je definice vlastně té korporátní totality. No tohle... A vy teda, jako tam ta průmysl 4.0 je pro vás ta naděje, nebo tam musíte, nebo jsou tam ještě jiné podmínky, které je potřeba splnit? No je třeba samozřejmě splnit podmínky toho, že jako musí, lidé by měli nějakým způsobem nejenom volit ty politiky, ale také mluvit do toho, jakým způsobem se budou rozdělovat zisky. Prostě ten současný systém je postaven na tom, že zisky se privatizují a ztráty se znárodňují. Tohle a ten model, jak to rozčísnout, jak s tím něco udělat, tak ukázali Islanděni. Aha, máme ještě chvilku času o tom něco říct? No, jako tam je to docela jednoduché. Oni prostě sahli k tomu, že nejenom, že zavřeli ty představitele těch bank, kteří způsobili ten bankrot, ale oni prostě smazali ty dluhy a nastavili systém, který respektuje to, že ty zisky i ztráty se rozdělují podle, jak bych to nejlépe charakterizoval,
ale prostě formou svobodného trhu. Mm-hmm. Nikoliv té oligarchizace, to, že prostě někdo řekne, ano, tohle, já jsem banka, já to všechno vlastním. Rozumím. Takže v zásadě na základě výkonu pracovního, na základě vytvořené hodnoty možná by bylo přesnější. Vytvořené hodnoty a nikoliv tedy podle toho, podle toho systému, že jo, každému, každý podle svých schopností, každému podle jeho zásluh. To spíš je ten nepodmíněn základní příjem. Že jo. To je taková reminiscence na ten, na ty principy toho socialismu, kterého jsme se tak rádi zbavili. Dá se říct, že ty Islanďané vlastně přijali odpovědnost jako za svoji budoucnost? Nebo? Za svoji budoucnost, za svoji ekonomiku. Jako zajímavé je, že prostě o tomhle se u nás a i všude jinde pěkně mlčí, ano. Neříká se to, protože když někdo udělá něco takového, tak je to z hlediska současných elit horší jak svatokrádež. Byly tady nějaké demonstrace a tam mluvili zástupci Islandu pár let zpátky, už nevím, kdo to organizoval, to jenom si vzpomínám, že něco takového proběhlo. V jednu chvíli to v těch alternativních médiích probíhalo poměrně intenzivně, dokonce byla přeložená ta nová ústava jejich. Tak do češtiny, takže nějaké informace se dají vyhledat na webu. Tak. A já si myslím, že prostě tohle je jako takový malý příklad toho, co všechno se dá dělat. A je úplně jedno, že jich je jenom 250 tisíc, že jo, a jsou na ostrově. Právě proto možná to prošlo. Ano, ano. Ale jako 10 milionů to může udělat taky. Ano, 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 ano. Je otázka, jestli v těch strukturách, ve kterých jsme zapojení, to bude tak jednoduchý. No, jako jestliže půjde ta krize stejným tempem a stejným směrem, tak jako možná chvíli budeme mít ten čas něco takového stihnout. Mm-hmm. Když na to budeme připraveni a budeme to chtít. Jo. Teď teda věštecká koule, když řeknete, že neodpovíte, tak to pochopím. Jako když by to šlo tímhle způsobem dál, tak jak dlouho ten systém ještě bude na těch hliněných nohou stát, než se schroutí? Já jsem jako vždycky dělal takový ten starý vtip, že jo, takže když se mě ptali, tak já jsem odpovídal, že by jako rozdíl mezi námi a Ukrajinou je jedno nebo dvě volební období. Bude záležet na tom, koho při těch volbách zvolíme. No, tak to je pěkná prognóza, vážení posluchači. Napadá mě tedy, že bychom měli velmi zvážit, komu svým hlasem dáme sílu. Já si to myslím taky. A jako dokonce si říkám, že bychom tyto volby měli brát jako takový předstupeň k těm volbám, které přijdou za 2 roky. Za 2 roky? Tak to ještě musíte upřesnit. 2 roky bude zapotřebí na to, aby se tady vytvořil nějaký politický subjekt, který bude hlásat něco jiného, než všichni, kteří se usilují o hlasy voličů dnes a kterým jde jenom o to, aby ten systém udrželi ještě těch pár let. To znamená, říkáte, že mezi stávajícími subjekty, který mají, řekněme, více jak 1%, tak není žádný takovej. No, tak možná mezi těmi, kterým jako nejsou na té cestě do toho parlamentu, by se někdo takový najít mohl, ale to je pak právě proto, že jsem byl v té politice, tak vím, že něco jiného jsou sliby, něco jiného je pak jejich realizace. Tak. Překročili jsme 22. hodinu. Vážení posluchači, děkujeme vám za pozornost, loučíme se s vámi, přejeme vám dobrou noc a až se ráno probudíte, probuďte se v lepším světě.
Dobrou noc. Dobrou noc. Slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo kožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje boty rozbitý. A starý ruce zedřený. Dopředu jít s tou karavanou mraků. Schovat svou pleš pod Stetson děravý. Jen kousek jít, jen chvíli do soumraku. Až tam, kde svítí město, město bělavý. Jen kousek jít, jen chvíli do soumraku. Až tam, kde svítí město, město bělavý je. Vítr si tiše hvízdá po silnici spálený. V tom městě nikdo nezdraví. Šerif i soudce, gangstři, oba řádně zvolený. A lidi strachem nezdraví. Sto cizejch zabíječů s pistolem a skotačí. A zákon džungle panuje, je, je, je. Provazník plete smyčky, hrbař kopat nestačí. A truhlář rakve hobluje. V městě je řád a pro každého práce. Buď ještě rád, když huba voněmí. Může tě hřát, že nejseš na oprátce, nebo že neležíš pár inčů pod zemí. Může tě hřát, že nejseš na oprátce, nebo že neležíš pár inčů pod zemí. Je, slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo kožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje nohy rozbitý. A starý ruce zedřený. Pryč odtud jít s tou karavanou mraků. Kde tichej dům a pušky rezaví. Orat a sít od rána do soumraku. A nechat zapomenout srdce bolaví. Orat a sít od rána do soumraku. A nechat zapomenout srdce bolaví.